zavěsili je za háky hlavou dolů. Lepší živý než mrtvý. Lepší mrtvý než za čárou, jasný? Co vlastně znamená být převaděč? Já třeba nejsem hrdý na to, že ten příběh se vůbec stal. A věděli to, co je může čekat. Tak jdeme. Ahoj. Jsem rád, že jste dorazili, hoši. Čau, Vojto. Ahoj. Ahoj, Oskare. Čau, ahoj. Si na chvilku sednem, protože tady bývala vesnice, což dneska by málo kdo teda poznal, ale byly tady roztroušený statky, bylo jich tady přes 80 a byla to kulturní krajina. Dneska je to samý strom a to pastviny teda vidíme taky, ale už je to hodně zarostlý. No. A tam zahynulo nejvíc pohraničníků během přestřely. Jménem republiky, stůjte! Pohraniční stráž! Nic jsme neudělali! Nechte nás jít! Se uklidni. Přestaň střílet! Ze 7 pohraničníků, kteří byli zastřeleni při střetu s nepřítelem, jak se psalo, tak 5 zahynulo tady. Proto údolí smrti. Proto údolí smrti. Tak jdem. Tohle je pohled pro bohy. Tam je ta chalupa, to už je Bavorsko. Teď jdeme po jedné stezce Josefa Hasila. Je to bývalá zlatá stezka. A po té zlaté stezce bychom došli až do Nového údolí a tudy se taky přecházelo. No, Davide, co vlastně znamená být převaděč? Převaděč byl každý, kdo převáděl přes hranice. Mohla to být stará paní, stará babka, která bydlela kousek od hranic, mohl to být mladý kluk, jo, kdokoliv. Procházíte se, jo? Hasil taky, jako vlastně mu o finance nešlo. Že on převáděl lidi, kteří s ním spolupracovali, kteří mu vlastně vytvářeli tu síť. Co je? K zemi! Tak Davide, kde se právě nacházíme? Proč jsi nás vzal zrovna sem? Protože tady se zrodil král Šumavy. Zahynul tady Rudou Škočí, 18-letý SMBák, pohraničník, a tady byla přestřelka mezi Hasilovou skupinou, která se ukrývala tamhle nahoře v té stráni. Dole pak je kaňon, tam se skrývala rodina Hrašových, kterou převáděl, a jeden z těch pohraničníků zakřičel do lesa: Víme o tobě, Hasile, vzdej se, a Hasil jim odpověděl: až po vás, kluci. No a pohraničníci začali pálit. No, tak začali pálit i agenti, jo, s Hasilem, a paní Hrašová, s kterou jsem o tom mluvil, to bylo 19 let, která se tady skrývala, tak říkala, že to bylo jak za války. Zašli si nějakých 12 kilometrů a on celou cestu Hasil nes toho kluka postřelenýho. Jo. Lepší živý než mrtvý, lepší mrtvý než za čárou, jasný? Kluci šel lesem, tak si ale musel jít po cestě nebo po nějaký stezce. Jo, která byla jasně daná. Ale hustým lesem by si neprošel, aby si si zlámal nohy. Zvlášť, když nemůžeš svítit. Oni si nemohli zapálit ani cigaretu, že? Ani cigáru. Ne. 40 km daleko, že? Tak jak vypadaly vlastně ty léčky těch pohraničářů, vlastně co oni na ně jako líčili za pastě? Taková hlavní past byla akce Kameny, kdy vytvořili pohraničníci se stébákama umělou hranici ve vnitrozemí. Aha. A umělý pracovny americké tajné služby. Tam samozřejmě byli STBáci v uniformách amerických, americká vlajka. Lidé si mysleli, že už jsou za hranicema, a všechno vyklopili. Na to konto je vedli, jim řekli, že je tam nepustí, odvedli je k té falešné hranici a tam je předali českým pohraničníkům, kteří je zatkli. Oni měli agenta na druhé straně u Američanů, STBáci, a ten vlastně organizoval ty trasy. Takže Hasil dostal 2 možnosti, co si vybrat. A obě trasy byly prozrazeny dopředu. Jenom díky tomu, že to byl kluk, který si de facto dělal, co chtěl, tak šel jinudy. On opravdu měl nějaký šestý smysl. Jo? Výborně slyšel, tomu tak zachránilo život několikrát, že slyšel hlídku, kdy ještě nikdo neslyšel nic, tak on už jako, jo, hele, tam nějaký hlasy nebo to. A nikdo je neslyšel, kromě něj. Jo? A to fakt ho zachraňoval. Jo, Bohumil zase byl starší, jo, takže Bohumil to bral, že jeho mladší brácha buzeruje. Jo, a že prostě mu nebude přece diktovat ten mladší brácha, kudy má jít. Jako, jo, to je, no, bohužel to odnes. Ne, díky, teď víš, že nekouřím. Všechno jednou poprvé. Já jsem chtěl, aby to nikoho nepálilo, ale aby to všem řeklo, že tady někde pochován Bohumil Hasil. Tak, aby se o něm nevědělo.
tímhle tím vznikali převaděči. Jedině tou dobou a tím, co s tou dobou přišlo. Zrovna tak ten můj strejda se k tomu taky dostal. Prostě sloužil a jeho kamarád řekl, pojď mi pomoct, já potřebuji převec někoho známého. Tak tím to začalo. V tu dobu, když přecházeli se svým bratrem Josefem, tak zastřelili Bohouše. A oni si mysleli, že to je Josef. A když zjistili, že to není Josef, který ho potřebovali zlikvidovat, takže ho dali na neznámé místo tak, aby nikdo nevěděl, že tu vůbec je ten Bohouš. Hele, já jsem tomu nerozuměl jako dítě, pak jako vyrosteš a teď vidíš, že to mělo následky, že všichni byli v base, přišli o veškerý majetky. Všichni byli rehabilitovaní za to, že táta seděl 11 let, máma 5 let. Já třeba nejsem hrdý na to, že ten příběh se vůbec stal. Teď je to smutný, tragický, všechno. Takže já jsem hasil sice, ale sláva žádná. Tak tady jsme ve sklepení, kde ti převaděči byli vyslýchaní, estébáky. Nepřátelé naší země. Jsou to zločinci, kteří se vrátí s Američanama se zbraním v ruce a budou vraždit. Zavěsili je za háky hlavou dolů, anebo prostě je mydlili, že je dva drželi, třetí mlátil, většinou nějakýma sukovicema. Takže nejdřív se mlátilo, pak se ptalo. Samozřejmě byli tady lidi, kteří vůbec nespolupracovali, kteří neměli s převaděčema nic společného. Jenomže se znali třeba s hasilem, byl to jejich soused, nebo s ním vyrůstali, tak ty se navezli taky. A snažili se z nich vymlátit, že o něm věděli, že věděli, že je agentem, že třeba u nich přespal. I ten, kdo o tom nevěděl nic, tak dostával takovou čočku, že prostě se snažil pak jim něco říct, cokoliv, jenom aby už ho nemučili. A věděli to, co je může čekat. Jo. Věděli, že můžou prostě padnout do rukou estébákům a přesto pomáhali lidem na svobodu, jo, do Bavorska. Pomáhali druhým lidem a sami potom skončili v lágrech anebo na popravišti. Ta hlavní motivace byla vlastně svoboda. Svoboda. Tak zlomte vás. Díky. Proč to vlastně děláte? Chcete žít tam, ne? Ne tady. Proč by vám v tom měl kdokoliv bránit?